Ve školní ročence nastavoval parlament zrcadlo svým úspěchům. Nyní je čas pootočit zrcadlo tak, abychom viděli, co nás čeká v příštím školním roce. Už začal nový školní rok? Ne, ještě nenastavili zrcadlo. Tak já přijdu, až nastaví zrcadlo. A o čem to vlastně bude? Pojď se podívat, už jede upoutávka. Milí televizní diváci, zveme vás ke sledování nového napínavého seriálu z učitelského prostředí. Těšit se můžete na známé hrdiny, ale přibudou i nové, neokoukané tváře. Děj nás zavede do školy v nevelkém moravském městě a ukáže každodenní radosti i starosti všech školou povinných. Mezi nové tváře, které se vám na obrazovce představí, patří Alarak a Volaběh a Knet Sisa. Alodnev a Voruzam a Knet Sisa. Anaj a Vošelav a Knet Sisa. Ave a Vosavol a Kletahovci. Ejcul a Voltra Psipiemes a Ničič. A Vokáněrch a Nazus a Ničmen. Ejcul a Voldak a Kitab a Knačbo. Nalim Kávon a Nitčilgna. Hívaní pan Ucuoups. Emejžas Úkižmako. Mévonve. Bulk Minlokš. Alatisep. Kižav Emedub. Nevarpo, Išan, V. Inichuk Inlokš. Enčelops. Tavocarp Emedub. Chývon An. Chetkejorp. Tišeř Emedub. Ihatozv. Iksál. Inepárt i Icodar. Ukáš Chyšan. Těšíme se na